Moňulefest. Moňulefest. Zvene vás na třetí ročník Moňulefestu do Dělnického domu v Jihlavě dne 16.4. Začátek akce je v 17 hodin. Vstupenky můžete zakoupit v předprodeji za 199 korun v bývalém Songu, Vinotéka Jihlava a na místě budou stát 240 korun. Zahrají vám například Ruth, Vigo, Abigail, Rimortis, Major Major a další. Srdečně vás zvou pořadatelé Moňulefestu. Moňulefest.